Ahoj. Ahoj. Vás vítáme u dalšího dílu podcastu Stíny dějin. A dneska se podíváme na úplné začátky českého státu. Ale vezmeme to trošku jinak. Ne tak, jak se to učí v učebnicích. Ale my bychom vám chtěli představit i to, co bylo ne doopravdy, ale protože to úplně nevíme. Za chvilku se dozvíme, že prostě kroniky nám trošku kecají, kronikáři si rádi vymýšleli a hlavně spolu vůbec nesouhlasí vzájemně. Ale podíváme si i na to, co třeba bylo mezi bájným Přemyslem Oráčem a Bořivojem prvním, který je skutečně doložený první český kníže. Takže já myslím, že nebudeme ztrácet čas a půjdeme rovnou na to, ne? Mhm. Tak jo, takže jako první se podíváme na pověst o hoře Říp, což je vlastně taková úplně první dochovaná zmínka o tom, jak se tady mohli vzít lidé na území českého národa nebo na území českých zemí. A tuto pověst vypráví jak Alois Jirásek, tak i Kosmas ve své kronice. Jenže s tím Kosmasem si pojďme říct, že to je takový zajímavý. On to napsal až někdy ve 14. století, doufám, že teďka neříkám nic špatně a nespletla jsem si století, takže fakt o skoro 1000 let později, než se to údajně mělo stát. No a mezi tím, buď to byla nějaká lidská povídačka, nebo je to prostě legenda, která je trošku založená na pravdě, ale pro dnešek bych řekla, že bychom klidně mohli přistoupit na to, že to je pravda a tady do těch pohádek se tak trošku začíst a něco se o nich říct. Co ty na to? Jo, určitě jo. Takže jak to bylo s tou horou Říp? No. Kdo si nepamatuje, tak osvěžíme a řekneme možná další důležité detaily. V Charvatské zemi, odkud pocházel vlastně vojvoda Čech, proběhly krvavé boje. Už jich tam bylo hodně těch lidí, ono se to vlastně hodně souvisí se stěhováním národů, dá se říct. A Charvatská země je na východě, směrem na východ od nás, takže opravdu by dávalo smysl stěhování národů, že vlastně od tam přišli sem. Takže to dává smysl. No a po krvavých bojích kvůli potravě a kvůli prostě nesouladu v těchto kmenech, tak se Čech a jeho bratr Lech a spousta jejich kamarádů, známých, rodiny rozhodli vydat a putovat a hledat novou zemi, kde by jim bylo dobře. Oni putovali strašně dlouho, putovali jak ženy, děti a tak dál prostě. Vždycky první šlo ozbrojené vojsko, potom za nimi šel průvod dalších lidí. Někde uprostřed byl vojvoda Čech s jeho bratrem Lechem a normální lidi, prostě ženy, děti, ty byly většinou taženy na nějakých povozech a na konci šlo zase vojsko, které je mělo chránit jak ze předu, tak vlastně ze zadu. No a oni tím, jak šli dlouho, tak se jednoho dne prostě rozhodli, že už jsou unavení, že děti a ženy už nemůžou. Ano, povídej. Takový to, když jdeš na hody přes polní a tak děvčata jdou uprostřed a chlapci jdou vepředu. Je to pravda, že? No a jak šli dlouho, tak se prostě rozhodli, že by potřebovali někde přespat, že by si potřebovali odpočinout. No tak se usídlili a rozhodli se, že tam prostě nějakou chvíli pobudou a praotec Čech ráno se rozhodl, že se půjde projít. Teďka šmoula. Jo, takový teďka šmoula. No a on vylezl na horu Říp, jak už všichni asi víme, a když se rozhlídl, tak uviděl prostě krajinu, která se mu strašně líbila. Rozhodl se, že tam asi bude chtít bydlet a že prostě tam je ta země zaslíbená. Rozhlídl se a řekl si, jo, tady pivo bude levnější než voda. No, takže potom se stoupil a oznámil jeho kamarádům, že tady prostě zůstanou. Oni začali obhospodařovat pole, začali kultivovat půdu, vypalovat lesy, zakládat osady, vesnice a tak dále a postupem času se rozrůstali do celého území českých zemí. No, ale co bylo s bratrem od Čecha? No, co s ním bylo? Tak on se rozhodl, že jemu se tam nelíbí, jakože on tam s nima nechce být a rozloučil se s nimi a pokračoval v cestě, až založil zámek Kouřim. A než odešel, tak jim slíbil, že až najde tohle místo, které později našel, takže založí velký oheň a tím jim dá na vědomí,
že už našel to místo, aby věděli, kde je. Jo, oni čekali, že půjde jenom za potok a... No a on trošku to, jako, protože musím si říct, že Hrohříb je za Prahou kousek a zámek Kouřim je u Brna, takže... Takže šel až na konec světa. Asi tak. No a slíbil teda, že se tohle povede. No a opravdu, když tam došel, tak se svými kamarády, on nešel sám samozřejmě, šlo jich víc trošku, a tak založili ten velký oheň pověstný a to právě praotec Čech s jeho družinou, dalo by se říct, viděli, že věděli o sobě, kde kdo je. No a teďka se posouváme trošku dál k pověsti o Krokovi a jeho dcerách. Ale ono je to pořád jeden svázaný příběh. A začíná to tím, že v 86 letech praotec Čech umírá a nemá kdo vládnout. A jeho podřízení nebo poddaní, nebo jak bych jim řekla, se rozhodnou, že jediný takhle chytrý člověk, jako byl on, takhle moudrý a vzdělaný, tak je jenom jeho bratr Lech. Takže se vydali za ním a ať prostě jim jde vládnout, když ten jeho bratr zemřel. No, jenže Lech nechtěl. Jeho to úplně nebavilo, nebo nechtěl se stěhovat z jeho území, ale poradil jim, dal jim jednu vzácnou radu a řekl jim, ať si za svého vládce vyberou Kroka. No tak oni udělali přesně to, co po nich chtěl, přišli domů, řekli Krokovi, že on bude vládnout. Z jeho vlády není zajímavého nic moc, že bychom o tom museli tady dlouze vyprávět. Ale měl 3 dcery. Kazi, Ketlu a Libuši. Možná s těma jménama to nebude až tak horký, jak teďka vidíme. To se dozvíme později. No a každá z nich měla své super schopnosti. Byly takovými hrdinkami tehdejší doby. Ale oni právě ty super schopnosti měly symbolizovat takové ty 3 základní principy světa, přírody a lidského života vlastně. Je to něco jako božské síly, i když to byly staří Slované, takže to bylo to jejich náboženství pohanské. A oni to přetvořili do právě lidských postav, do těch 3 dcer. Takže proto nevíme, jestli je to opravdu založený na pravdě, nebo jestli je to úplně jako výmysl něčí. No a teďka, jaký je význam těch 3 sester? Kazi měla být hmota a tělo. Měla symbolizovat zemi a přírodu. Později, až si o ní budeme povídat, tak to v tom určitě najdete. To byla hodně do duchovna a do víry. Ona byla dokonce kněžka. Takže tato tam měla úplně přímo jenom vlastně symboliku toho ohně a nebo taky víry a tady toho všeho vlastně, co se tohodle týče. A Libuše byla moudrá a rovnovážná, to byla potom další panovnice a ta symbolizovala vzduch a ducha. Právě díky té moudrosti. No a dohromady měli vytvářet právě harmonii světa. Akorát lidem se to nelíbilo, tak to musel přebrat mužský protějšek Přemysl Oráč, který byl zase symbolem práce, reality a zakotvení. No jejich příběh vyjadřuje vlastně přechod od nějakého mýtického, ženského, takového toho duchovního světa k mužskému, racionálnímu a historickému. Žádným feministkám se tohle asi nebude líbit. Takže přecházíme k dějinám už potom českého národa, kdy tady máme. No a vidíš to, že tak si říká, že máme jenom jednu panovnici a my máme 2. Tak pojďme začít asi Kazi. Jo, to zkázila. Ne, řekneme si něco o původu jejího jména. Ona byla kouzelnice a léčitelka. Takže jela hodně bylinky. Houbičky. To je možný. Jako mě by celkově zajímalo, jaký byly ty jako prostředky, kterými léčili lidi. Protože vím si, že neměli léky, jako máme dneska, ale některé šílené bolesti museli prožívat, tak si asi chtěli nějak pomoct a podle mě věděli. Oni si, že tady ty věci předávali. Jakože... Takže možná něco, co my bereme dneska za drogu nebo za halucinogenní prostě věc, tak oni asi normálně užívali. Tak se tomu vůbec nedivila. Určitě. No a někteří kronikáři, Delimil a Hájek, například Delimilova kronika a kronika Václava Hájka z Libočan, tak potom nastínuje právě to manželství s Bivojem, o kterém si taky něco řekneme, ale ještě bych s tím počkala. Kazi měla mít hrad Kazín, který by měl být opravdu někde historicky zakotven a měly by se najít dokonce i jako trosky nebo nějaký půdorys toho, kde by to teoreticky mohlo být. A taky někteří kronikáři jí přisuzují úplně jiné jméno. Někteří oni říkají, že se mohla jako vyslovovat jako Kazie,
s E na konci s háčkem, anebo taky Káša. To právě říká ten Hájek. No a ten význam jména je zatím jako docela nejasný. Oni historikové se o to pořád přou a lingvisti pořád snaží se vymyslet, co by to asi tak mohlo být. Ale samozřejmě máme nějaké jako úvahy o tom, co by to mohlo být. No ale máme tady taky úryvek z jedné kroniky, nebo přesně z Kosmovy kroniky, kde můžeme usoudit z toho, co ta Kazi vlastně byla. To si ve znalosti bylin a věštepnic Nesedala z Médeus Kolchidy, ani v lékařském umění s Asklepiem, poněvadž často působila, že sudičky ustaly od nekonečného díla a přiměla kouzlem i osud, by se její vůli řídil. Takže tady z toho úryvku teda můžeme usoudit, pokud jste mu rozuměli, tady ta staročeština je taková docela lámaná, že Kazi byla hodně dobrou lékařkou, což bylo pro tehdejší lidi hodně nezvyklé. Oni pořád neuměli léčit lidi a pravděpodobně mohla mít i nějaké nadpřirozené schopnosti. Často v těchto kronikách slýcháme připodobnění k antickým hrdinům, například k Médé nebo právě k Asklepiovi, takže proto se třeba já osobně přikláním k tomu, že si to Kosmas vymyslel. Třeba v Biblii je těch zdrojů jako asi nejvíc jako v historii, co se jako spojují. Že třeba když objevili Bibli, já nevím, 1000 let starou a porovnali ju s tou vlastně, co se jako sepsala jako první, tak to furt jako sedělo. Ale jakoby i ty příběhy mezi sebou prostě mají asi největší provázání tady jako z té literatury. No a teďka ještě bych přečetla jeden úryvek. Když byla k vládkyni vzata, jež z Cerery zrozena byla, manželce obyvatelé země na památku své paní velmi vysoko vstyčili mohylu, která až dodnes je vidět nad břehem řeky Mže při cestě. No a teďka se přesouváme k dalšímu kronikáři, který se jmenoval Příbík Půlkava z Radenína a ten o Kazi napsal tohle. Mohl bys nám přečíst? Krok zanechal po sobě 3 dcery, prvorozenou Bělu, která se podle některých nazývala Kazi, ta postavila hrad Bílinu a poznesla týž kraj. No, jenže teďka máme 3. jméno pro Kazi, vlastně 4. A to je Běla. Ale spousta kronikářů si myslí, že tato Běla, o které právě Půlkava mluví. A nebyl to ten Běla, ten Rom z 90. let? Myslíš? Nevím. Neměla a moc by neslyšel ten knír. Asi ne, no. Tak on ji nazývá jako Bělou, ale ona pravděpodobně, ta Běla, měla být Kazina dcera. Jo, jakože potom měla mít dceru a ta právě měla tady ten hrad Bílinu založit a povznést právě kraj, ve kterém ten hrad stál. No a Hájek nám zase uvádí, že Kazi a její sestry si měly po smrti jejich otce Kroka rozdělit zem českou losem. Co si o tom myslíš, že si holky prostě losly potom co? Můžeme podporovat gamblení už od počátku našeho státu, že prostě ne, že bys prohrál boty v kartách nebo manželčin prsten, ale prostě jo, pojďme gamblit české země. Potom právě Hájek o ní zase říká, že on ji pojmenovává Káša, teda. Takže takový typ Sport Fortuna v roce 200. S tím losováním. Jo. No a tak mohli se ani lidi vsadit, která si vytáhne nejkratší sirku, ne? Nebo jak by mohlo to hlasování vlastně probíhat? Podle mě si prostě chytli sirky, a kterého vytáhla to nejkratší, tak prostě vlád. Nebo tak? Náramky. A potom ještě tady mám od Hájka, že Káša, kterou nazývá teda Kazi, jak už jsem říkala, tak byla nejstarší a byla všelikterakého hádání. Kouzelného plná byla. On má takovou zajímavou mluvu celkově v té jeho kronice, protože to je kolem toho 16. století a ta čeština byla taková jako košatá a oni hodně chtěli to napsat, nacpat do těch kronik, co nejvíc. Chodila do Bradavic a hrála si na Hermionu, ovládala kouzla a čáry. Jo, no. A on opět zmiňuje tu Médeu v Cholchos, kterou už zmiňoval i Kosmas, takže opět je tady ta podobnost s těmi antickými hrdiny. Ale když jsme u Hájka, tak já bych možná zmínila, že on je jedním ze 27 českých pánů, kteří byli popraveni. Takže i kronikáři byli mezi nimi. A o nich taky nechystáme někdy epizodu, protože myslím si, že osudy těch jednotlivých prostě pánů, kteří byli sťati mečem, tak jsou zajímavé. No a stejně tak Hájek píše v jeho kronice, že kdokoliv byl nějak nemocný nebo se mu něco stalo, tak se právě obrátil na Kášu a ta mu pomohla. Ta ho buď vyléčila,
anebo kdyby to bylo špatné, tak mu okamžitě oznámila, že prostě to je konečná. Až takovéhle schopnosti měla být. Doktor Zhor. Nebo Doktor House, ne? Tak nějak, no, ale tak ona měla tu mohylu, že jo, tak Doktor Zhor je asi lepší přirovnání. Skutečku. No a jak jsem říkala, tak on zase v té jeho kronice uvádí, že, nebo jsou tam asi 2 řádky, když jsem to pročítala, o tom, že si měli prostě losnout mezi sebou, ale už je měl vyhrát a tím v Čechách panování rodu Kroka vlastně dál pokračovalo po jeho smrti samozřejmě. A jak uvádí někteří kronikáři, tak právě statečný a silný Bivoj měl být Kaziným manželem. Víš něco o Bivoji? Pamatuješ si tu pověst? No Bivoj byl fakt pořádnej silák. Měl jako testosteron, co asi jako z něj ne, že stříká. Na dálku. No byl to prostě silný a statečný muž z českého kmene. Ten kmen žil za časů samozřejmě kněžně. A to byl ten, co ulovili toho Gance? Jo, to byl přesně on. Co ho donesl? Ono v okolí Kazína, pověstného hradu Kazy, měl řádit divoký kanec, který napadal lidi, dobytek a prostě úplně všechno, co mohl. Ano, přesně. Mě bych řekla, že odsud pochází možná takový ten strach z divočáků v českých zemích, který mi přijde úplně šílený. Protože prostě jednu dobu se strašně lidi mali prasat na polích. No, určitě, no. Jako úplně extrémně, ale třeba i jako na podzim, kdy oni už nemají mladý. No a přesně tady toho Kance se nikdo prostě neodvážil chytit nebo zabít nebo mu něco prostě udělat a lidi se ho hrozně báli. No a Bivoj se pak rozhodl, že ho prostě uloví a ona z toho byla tak strašně hotová, že mu řekla bože boj, ty jsi tak silný. To byl Bivoj, ale tak nevadí. Třeba se přeřekla. Zamilovala se do něj, vzala si ho za muže, že jo, co jí to mohla dělat. Tak hele, byl to nejsilnější jedinec. No. Od přírody to dává smysl. No tak. No, zamilovala se do něj, vzala si ho a on byl potom oslavován jako symbol statečnosti a síly. A do dneška je právě v Jiráskových pověstech o ní celá jedna pověst. takže tak, no. A v některých verzích se uvádí, že od něj pochází slavný rod Přemyslovců. Nebo že je jejich předchůdcem nebo spřízněncem. No, ale samozřejmě původ je Přemysl Oráč, že jo. Ale mohlo to být třeba jeho bratranec, jako tak někdy žil na poli, že jo. Tak Přemysl mohl orat, že jo. No, tak. Takže tak, no. A řekla bych, že život Kazy jsme asi docela vyčerpali. A teďka bychom se mohli podívat na její mladší sestru Tetu. Co ty na to? No a já bych zase začala vycházet asi z kroniky Václava Hájka, která je přepsána, samozřejmě není to úplně původní znění, a přepsal to jeden student někdy v 17. století, ale je to čitelný i pro nás dneska, když se na to víc zaměříte, tak to jde. A je dokonce dostupná, si myslím, i online v pražské knihovně, že se dá pár stránek přečíst, ale je to limitovaný nějak, ale dá se to. No a já tady mám takový výstřižek, kde se o Tetě, on jí teda říká Tetka. Později si vysvětlíme, co znamená to její jméno. Jaká drobná z vesnice. Ono totiž to slovo teta, jako v našem podání potom, co používáme dneska, s tím taky trošičku souvisí. Ale to si řekneme za chvilku. No a on píše, druhá dcera Krokova jméno měla Tétka. Jo, on to ještě prodlužuje a nevím, jestli se to tak četlo i tehdy, ale já to tak prostě přečtu. A ta v svých čářích mnoho divného provozovala. Neb na ten čas ti lidé sprostí, ve vsích a v lesích obývajících někteří ohni, jiní dříví, jiní hvězdám a někteří se kamení klaněli. Ona pak jako chytřejší a majíc od duchů větší naučení, bohům lesním, bohům vodním a bohům, již horami vládnou, jiné a jiné oběti rozličné, již je učeniti učila. Z toho někteří mohli pochopit, že zavedla takovou tu pověrečnou nauku. Strašně měla bát bohů. Jako hodně se jich měla bát a měla jim přinášet vlastně oběti, což se v pohanství prostě dělá, že jo. A měla to učit právě i ostatní lidi. Proto je to symbol právě té víry, duchovenstva a tak. Ale my si o tom samozřejmě řekneme víc. I víry dneska přinášejí i jako zvířecí oběti. No. Bohužel vlastně. No, Teta si měla vystavět hrad Tetín na vrcholu strmé skály u řeky Mže. Nyní se říká Berounka, nebo těžko říct, jak to tam vlastně mělo být, ale prostě je to ten Tetín, který je u Berounky a je tam pořád, ten hrad by měl stát. No mám tady i latinskou větu, ale asi se do ní nebudu pouštět úplně. A je to doslovný přepis teda z Kosmovy kroniky, kde právě on říká, že je to ten hrad na té řece, na té strmé skály.
No a dodnes se do Tetína můžete podívat, protože ono je to jak pověstné jméno pro Tetu, město, jsem chtěla říct, tak i později tam zemřela právě kněžna Libuše, tam byla, teď to říkám blbě už úplně, protože už se v nich motám, chtěla jsem říct Ludmilu, svatou Ludmilu, která zde byla uškrcena. Ono to je takový zamotaný, no. Ty Libuše, Ludmila, pohádky, ano. takže jdem dál, radši, asi, no. A teďka si řekneme něco o tom méně, ono má totiž trošku víc možností výkladu. A mám tady něco, co uvádí Wikipedie, prozatím teda, a později si na to děláme názor nějaký. Spojuje se to jméno se keltským bohem Teutatesem a to právě potom je jako slovní frází u Teutatese. Jeho jméno je vlastně odvozeno ze slova Teuta, co znamená lid nebo kmen. Teuta, Teta, že jo, to se tak jako nabízí, tak to mohlo právě pocházet z toho, že ona měla být jako jednou z vůdkyní potenciálních toho jich. No a v jiných zdrojích to může zase souviset takto. Slovo teta vlastně s indoevropským kořenem té, nebo té, který označoval ženskou pečující příbuznou, nebo ženu, nebo nějakou pečující příbuznou, která by byla, takže vlastně od toho je ta teta, což vlastně je i pro do dneška ten název, že vlastně teta je nějaká žena, která je ti tvoje příbuzná a vlastně o tebe může pečovat, tak proto teta. No, vychází to z latinského mater terra, což je teta z matčiny strany, potom později. A starogermánsky ještě to byla tanta, odkud je dnešní ont, jakoby přes vliv latinogermánštiny, to tak jako se tam... Takže vlastně my furt nevíme. A ještě máme praindoevropský jazyk, kde tet měl být ženský člen rodu starší generace. Takže přesně zase opět to stejné. Pěkně, no. A teď jak to bylo s tím její náboženstvím? No, Kosmas nám ji tak trošku očerňuje, protože on sám byl křesťan a Krokovy dcery byly všechny pohanky. Pohanka, to zní hrozně divně. Ale jako, říká se jim tak ne. Teta, prostřední dcera Kroka, byla zbožná a rozumná, ale v bludu pohanském. Ty blude. Učila lid klaněti se démonům a modlám, obětovat bohům na pahorcích, lesích a pramenech a věřiti v kouzla a věštby. Takže z toho nám plyne, že teta měla být teda kněžka starého pohanského náboženství, který uctívalo síly a božstva a přírodní síly a tak. Jo, no. Takže když jdete prostě se pojat na Radegasta. Na Radhošť, tak ano. Přesně tam mohly probíhat takovéto obřady, ale těch se teta asi nezúčastnila, protože by to měla docela z ruky. A tak udělala si třeba pouť za pivem. No a pokud by vás zajímalo, jaké byly rituály, tak nás by to taky moc zajímalo, jaké byly ty pohanské rituály a klidně bychom o nich mohli udělat nějakou možná i menší sérii, třeba o 2 dílech, protože to vydá na dlouho. Nebo to zanecháme v bonusu. Nebo taky udělat něco o pohanském náboženství celkově, protože mně přijde opravdu zajímavé, jako jak se obraceli k těm přírodním silám a tak, přijde to takový hezký. Takže možná tam dejte vědět. No a přímo teta tedy měla vykonávat dost možná přímo tohle. Tady teda Kosmas nám říká, jaké slovanské jaké jako služby dělali slovanští kněží a kněžky v tom století 8. až 9. Takže docela blízko času, kdy měla teta údajně jakoby žít. Oni oběti bohům, nebo ty oběti se konaly vždycky na nějakých posvátných místech, v přírodě, v lesích, v horách, v pramenech a tak. Tetín leží právě na skalním ostrohu nad Berounkou a mohla uctívat božstva, jako byl Perun, což byl bůh hromů, Veles, to byl bůh podsvětí, potom Živa, z toho už vyplývá, že to byla bohyně života, Mokoš, úroda a tak dále. Obětmi měly být plody, medovina, mléko, chléb, takové normální jako věci v podstatě a občas i třeba zvířata. No. Takže docela hodně jako family friendly pohanství, jo. Že tam nenosili tam jako válečníky, jako třeba to. Za ní totiž nebyly moc války. Ono tady jako byli sami a nikde nikdo. Jo. Takže to byla taková čistá odnož toho pohanství ještě, potom to přišlo. No ale s tím vlastně souvisel i ten oheň, jak jsme si o něm říkali na začátku, kdy Lech zapálil oheň na symbol toho, že je tady, tak to měl být právě jako rituál v pohanství. Měly to být i rituální ohně. Oni byly očistné, potom dělali třeba při svatbách, to vlastně můžeme znát i z pozdější doby, kdy vlastně v období třeba Boženy Němcové,
při národním obrození, tak se skákalo přes oheň, že jo? Byla to nějaká tradice venková hlavně. No a v křesťanství je tak jako posvátný oheň, taky se světí. Ono je to, jako prolíná se to občas tady. Určitě. No taky to měly být svatební nebo žehnací prostě rituály. No a kněžky právě jako teta měly vést zpěvy, kouřit vonné bylinky, obcházet ohně s modlitbami a tak dále. Se zkouřili. Ale ne, já jsem to myslela. Já tak vím. Tak jsem to myslela. Taky měli uctívat prameny. To zahrnovalo omývání, pokropování, vhazování obětin do vody. Samozřejmě to opět nebyly jako mrtvoly do té vody, jo, to by se znečistily toky. Tak jako třeba u Drákuly, že? Ale to měly být přímo jako kytičky nebo něco takového hezkého. No, nebo kamínky, tak. No taky měla být trošku magická a dělat věštby, na které byla potom specialistka její sestra. Tedy ty kněžky měly věštit z plamene nebo z letu ptáků dokonce, což nevím, jak by se dělalo. A měli znalosti léčivých bylin. To spíš teda Kazy, ale obě tyto postavy se tak jako doplňují. Ony ty sestry, všechny tři jsou takový prolnutý. No a často si za ní lidé chodili pro radu, pro nějakou ochranu a občas i pro léčení a přízeň bohů právě, aby jim bylo dobře. Třeba když byli nemocní nebo je něco bolelo. A to potom šli prvně ke Kazy, potom k tetě, že? Nebo obráceně. Ale se tak hezky doplňovali. Tak byly to sestry, že? No a dále se o jejím životě ještě můžeme dozvědět tohle, protože teďka mám tady úplně přesnou citaci z kroniky a píše se tam. Teta, druhá Krokova dcera, vystavila se hrad velmi pevný, který tetín pojmenovala. Bála se bohů a věšů a tak různé rituály na jejich uctívání vypořádala. Učila lidem se klanět a oběti činiti. Sama se pak dlouhé dny k nim modlila. No a tady v tom úryvku právě můžeme hezky vidět to uctívání bohů. Právě na té pověstné hoře, kde si nechala vystavit ten hrad Tetín a ten si fakt zapamatujeme, protože později zde byla zavražděna svatá Ludmila. No a k tetě toho už nejde víc dohledat. Myslím si, že jsme vyčerpali úplně všechno. A přejdeme k nejmladší ze sester k Libuši, která vyhrála ten los. A měli ji přiřadit právě české země a ona měla vládnout. Byla teda nejmladší a měla být nejmoudřejší a nejúdatnější ze všech sester. To je zajímavé, já bych řekla, že to je většinou ta nejstarší, no. Tak nevadí. Založila město Libušín, což je město nedaleko Kladna a tradičně se jako spojuje s tím jménem Libuše. Podle pověsti tam měla mít jedno z prvních sídel nebo dvorů. No a Libušín je odvozenina od slova hrad či dvůr Libuše. To je stejný jako Tetín, ten Kazín, pověstný, ten Kazín není dochovaný, Tetín samozřejmě, a Libušín taky. No a archeologické nálezy nám tady dokládají osídlení v tom 9. století. Takže už by to teoreticky mohlo nějak souviset. Jak už si teda říkala, když Krok zemřel a měli si sestry losovat, kdo bude vládnout a štěstí právě připadlo na Libuši, tak ale v jiných kronikách se dozvídáme, že si lid jako tu nejmoudřejší z Krokových dcer zvolil. No, ono totiž s vládou jako panovnice se v té době spojovaly také soudy a lidé k ní chodili už předtím zdaleka proto, aby jako takto moudrá a chytrá žena nějak rozsoudila, aby jim řekla co a jak. No a právě jako díky tomu mohla být potom zvolena i lidem. Jo, jak jsem říkala, to je prostě Hájek píše o tom losu, v jiných kronikách se píše právě o zvolení lidem, no těžko říct, jak to bylo. No ale každopádně, jak se píše v jedné z pověstí. Tu před kněžnu a soud vystoupili oba rozvádění sousedé. Mladší zle žaloval, že starší proti právu chce meze a role. No tak Libuše už byla kněžnou v této době a vyslechla si teda oba dva. No a potom po dlouhém zvažování rozhodla, že ten mladší je v právu a děje se mu křivda. No, že v tom se ten starší prostě naštval, že není na jeho straně a praštil do stolu a nahlas zvolal. Takové to právo, však což nevíme, kdo soudí, že ženská dlouhých vlasů, ale krátkého rozumu. Přísť umí jehlou šít, na to je, ale nesoudit. Ať je, ať přede, ale ať nesoudí. Hanba nám, mužům. Kde jinde, v kterém plamení, kde jinde vládne mužům žena? Jen nám, jenom nám. A proto jsme na posměch. To je líp zhynout, nežli snášet takovou vládu. A po vyřčení těchto slov se začalo proti Libuši bouřit strašně moc poddaných. Ona začala přemýšlet, jak to má udělat, aby lidé se měli rádi a vážili si ji, aby prostě v zemi nezavládl nějaký chaos. Prostě, aby pořád pokračovala nějaká linie panovníků a
a nezahynuli všichni vlastně díky tomu. Těsně po tom obřadu, kdy teda rozsuzovala ty dva rozhádané sousedy a měla vidět právě svého budoucího manžela. No a dle pověstí měla zvolat právě toto. Hle, za oněmi horami v Lemuzích je řeka neveliká bělina jménem. Blízko té řeky je dědina, v ní stadí Cůrod. Od té dědiny nedaleko je oulehle 36 na dél i na šíř 120 kroků, oulehle divná, leží uprostřed mezi tolika rolemi a přece k žádné nenáleží. Tam ořeváš vojvoda 2 strakatými voly. Jeden vůl má hlavu bílou, druhý jest od čela po hřbetě bílý a má zadní nohy bílé. Nyní vezměte sukni a plášť i převlaky, jak se na knížete sluší. Jděte a vyřiďte muži vzkázání od národa a ode mne a přiveďte sobě knížete a mě manžela. Přemysl slově a jeho pokolení bude panovat v celé této zemi všem plemenům na věky. Libušině slohové se tedy vydali s jejím koněm, který je k němu dovedl až za Přemyslem. Údajně měli 3 dny a 3 noci a nakonec Přemysla opravdu našli. Ohdal v líkových botech a voly měl přesně takové, jaké Libuše viděla. No a když mu sluhové sdělili skutečnost, že si ho kněžna vybrala za manžela a za budoucího panovníka a jeho potomci mají být budoucí čeští panovníci, tak je poslal do háje. Doslova měl říct tohle. Jděte, odkud jste přišli, už se nevracejte. No a po chvilku si to teda rozmyslel a usedl s nimi právě k železnému stolu. A ten stůl měla Libuše vidět v těch svých proroctvích. Oni měli teda posnídat, Přemysl si to měl jako nějak přehodnotit a měli se odebrat za Libuší. No a teďka přemýšlím, jestli to tady mám později. Možná ano, možná se k tomu ještě dostaneme znova, ale já bych chtěla možná říct už tady, že oni ho nenechali doorat to pole. A to má potom dohru. Chudák. To se dělá, že tě naruší někdo při orbě na podzim? No, já si myslím, že se to nedělá. Proto byl tak naštvaný. No, přesně, proto je poslal do háje. No a po svatbě, když už teda Libuši odpadly starosti s vladařením, tak se mohla naplno podořit do svých věždeb. Jako právě je ta nejznámější, tak je uváděna věžba o Praze. A tím se nám krásně váže původ našeho hlavního města. Prvně bych zase přečetla citaci z kroniky. Jednou stanula Libuše s Přemyslem a družinou na vysoké skále. Najednou Libuše jako začarovaná promluvila. Město vidím veliké, jehož sláva hvězd se bude dotýkat. Tam v dáli nad Strahovem najdete člověka, který tesá práh domů. I nazvěte hrad, který postavíte pražským a město pod ním Prahou. Tak jakož se knížata před Prahem sklánějí, tak se i vy budete klanět mému městu. Bodiš mu čest a chvála. No tak tady jsme mohli právě slyšet jednu z takových prvních verzí o to, že Praha je pojmenovaná podle prahu domů. Jenže ona to tak není úplně ta nejposlednější verze. Jazykovědci to teda uvádějí tak, že nejpravděpodobnější původ našeho hlavního města Pražský hrad je teda ve skutečnosti hradiště a je založen na místě vypražením. No, vypražením, ano. A teďka to se zase váže s oběma verzema. Jedna verze je, že tam bylo hrozný teplo, že tam svítilo sluníčko a prostě tam byla podvyschlá krajina. Oni mají jako docela nízká poloha, ne? Že se tam mají víno pěstovalo potom. Přesně tak, no, za Karla IV. Ten jsem dotáhl tu révu z Burgund. takže tak, no. A to zase neuvádějí úplně všichni odborníci. Jo. Jiný název Prahy se má odvozovat od takzvaných Prahů, což byly peřeje na Vltavě. No a není vyloučena ani jiná varianta názvu Prahy. A to je ta, že obměna slovesa pražit, takže vypalovat ve staročeštině a tímto způsobem odstraňovat porost ohněm, no, vypalování lesů, to se děje do dneška v podstatě, a na vypraženém místě potom založit osadu a to byl navíc v raném středověku úplně obvyklý postup při zakládání osad. No a co ti přijde nejpravděpodobnější tady z těch našich verzí? No spíš to vypálení. No já si taky myslím, že? Já si taky myslím, protože takhle se to dělalo běžně a právě to jako vypalování těch porostů se tady dělalo úplně všude. No ale zase na druhou stranu ono teplo tam je, takže to by taky dávalo smysl a Prahy na Vltavě jsou, nebo ty peřeje tam byly, už je to samozřejmě uměle upravený, ale... Jo, tak asi od každého kousek a je z toho Praha. No a Libuše právě svými věžbami ještě dlouho pokračovala a myslím si, že bude jako dost zajímavý se na pár z nich ještě podívat.
Co myslíš? No a myslím, že jo. No, ono totiž navážeme na díl o Kutné Hoře, jeden z našich prvních dílů, a to teda na Libušino proroctví o těžbě drahých kovů, protože i s tímhle jako se to váže. Ono za Přemyslem měli přijít poddaní, že potřebují drahé kovy, a aby udělali nějakou měnu stabilní pro jeho zemi. No a on šel na procházku k Vltavě, kde právě byla jeho žena, která pak prostě měla z ničeho nic vidění. A teďka máme takovou ukázku. Pak se Libuše obrátila k západu. Na vrchu Březovém najdete stříbro. I obrátila se k jihu a řekla. Na vrchu Jílovém najdete zlato. Pohlédla na východ a řekla. Nahoře 3 hřbeté jsou na věky stříbra poklady. A nakonec se otočila i na sever. Na vrchu Krupnatém objevíte kalný lesk cínu a olova. Ale máme tady ještě jednu odjinut a další takovou podobnou. Já myslím, že bylo asi jako, se dneska mohli zahrabat ti, co jdou dělat výzkumy. No, jako jo, no. Jako zajímalo by mě, kde to vzala. Jako proutkaři taky se může zahrabat, no, koukla. Proti tomuhle. No ale počkej, jako. No. Teďka v té další věštbě je napsáno, že tam hora 3 hřbetná ve svém kryje lumě pro věky stříbra poklady. Že 3 hřbet však hoře 3krát sejde jíkov a 3krát vzejde zas. No a co tam teďka řekla? Ona doslova měla jako říci, že se v Kutné Hoře to stříbro 3krát jakoby objeví a 3krát zanikne, vlastně 3krát dojde. Jo, jakoby. Že byly 3krát ty vrcholy úplně. To. Přesně tak, a teď se k tomu dostaneme. Ale ještě jsem chtěla říct, že za několik století až potom, jako nebylo to hnedka, oni tam nešli hnedka v době její vlády, ale jak jsme si říkali, tak to bylo až kolem toho pozdějšího období a u Kutné Hory se právě objevila hora 3 hřbetá, přesně tam je ta hora, která takhle má vypadat a má 3 vrchy, které staří horníci právě nazývali Kuklík, Kang a Sukov, to je právě kolem té Kutné Hory. A tam byla právě objevena poměrně bohatá naleziště stříbra. No a dále jsme teda slyšeli v Libušině proroctví právě ta slova 3krát sejde jíkov a 3krát vzejde zas. To jako pojďme porovnat právě se skutečností. První těžba začala právě za Přemysla Otakara. O tom jsme si povídali. Který pro válku s Rudolfem Habsburským dal to své vojsko z dolů odvést, potom všechny koně a dolování stříbra tady potom upadlo úplně. No a jeho syn Václav II. Se zase k té těžbě vrátil a znovu se povzneslo. Potom po druhé poklesla těžba kutnohorského stříbra za husitských válek a po nich za králu Jiřího z Poděbrad se znovu povznesla a po třetí těžba poklesla a dokonce zanikla u 30leté války a už se nikdy jakoby nenašlo. No a na to třetí povznešení toho stříbra se čeká do dneška. To už vůbec jako... Neskoušeli dělat nějaký? Nevím, jestli neskoušeli, ale třeba se to jako objeví. No, objevilo se třeba litium, ale to je úplně někde jinde. No, ale to může být právě to z její věštby na tu druhou stranu. Ona totiž mluvila skoro... Jo, počkej, na ten sever. Jo. Takže přesně, jako to může být klidně ono, jako je to zajímavá věštba. Každopádně, i kdyby nic z toho, co jsme si dneska neřekli, nebyla pravda, ale ten Kosmas to takhle odhadnul, tak byl dobrý. Jako, protože nemohl vědět, že třeba to litium to se objevilo až někdy jako teďka v pozdní době, nebo jak to bereme, že jo? No. Jestli v brzké nebo v pozdní. Ale tak horní nebo dolní. To prostě nemohl vědět. No a potom se traduje ještě jedna legenda, a to, že Libuše ve svých viděních zahlédla takovou tu zlatou kolébku. Tak poslední, co se teda Libuše týká, je ta pověst. A ona údajně spočívala s jejím potomkem, který měl být na dně Vltavy a právě pod Vyšehradskou skálou. Kolébka měla růst s dítětem a když to dítě vyroste, tak prostě se změní v muže a to ta kolébka ve zlaté loži. No a tady to zlaté lože se mělo objevit ve 14. století na Karlštejně. Takže tím dítětem měl být právě Karel IV. Otec vlasti. No a s jeho smrtí mělo zmizet a znovu se proměnit ve zlatou kolébku pod Vyšehradskou skálou a od té doby tam prý jen stále čeká na dalšího panovníka. Pak tam jumpoval Šemík s koněm. A asi tak zůstal. Tam má prostě zlatý lůžko. No a tak tohle už je taková jako hodně pohádka. No, na tom už mi toho nepřijde moc pravděpodobně. Tak ono se říká, že to nemělo být ani v Praze, že to... No, jasně. Že to mělo skákat někde jinde. Přesně tak. No a potom, abychom ten Libušin život nějak jako zakončili, tak ona si dokonce prorokovala i svou vlastní smrt. No tak to je jako docela jako to, ne? To dělají často, nebo ne? Já nevím, asi jo.
Ona často chodívala k té Vltavě, jak už jsme si říkali, a v té vodě viděla hrozný zjevení, požár, války, bídu. Když jí opouštěly už její síly, tak hodila do vody tu zlatou kolébku právě, aby se vynořila, až nastanou ty lepší časy. Všem oznámila, že její osud je naplněn a krátce na to zemřela. A teďka, jestli nám přečteš, co nám řekla. Váš rod tu bude věky věků žít požehnán. Važte si této země, krve a práce svých předků. Nikdy se neoddejte, staré mravy uctívejte. Buďte jeden druhému bratrem. No a takhle to dopadlo s Libuší a my se ještě jdeme podívat na Přemysla a na symboliku toho, co on přinesl českým zemím. On právě tím, jak byl na tom poli, tak sebou donesl opánky z líčí a hůl. Ty se měly stát součástí starých korunovačních předmětů jako památka právě na jeho původ. Právě nějaký botičky od druida nějaký. Tak jako ono jo, a vlastně to byla památka na to, že pochází z chudýho rodu. Pochází úplně jako z pole, tak aby na to nezapomněli. No a přinesl sebou právě i to oráčské náčiní. A to měl být právě symbol práce a pokory. No a dále měl být samozřejmě zakladatel dynastie a Přemysl a Libuše jsou považováni právě za úplně takový ty tatínky a maminku jako Přemyslovců. Takže tam měla potom vládnout dalších 400 let. Já jsem třeba slyšel, že to ani nebyli jako Přemyslovci, že to je až novodobej. Jo, samozřejmě jsme jim tu nálepku mohli dát. Jako vůbec bych se tomu nedívala. Novodobej název, tak. No jasně. Kosmas nám teda tvrdí, že měl 7 synů, Přemysl Oráč, a že jeden z nich měl právě převzat vládu a další měli založit šlechtické rody a odtud se právě mělo vzít jako panství v českých zemích. No jejich jména jsou většinou považována jenom za symbolické a vůbec to není historický, nemáme to vůbec nějak doložený. Měl právě jako ustanovit posloupnost těch jeho nástupců pomocí nějaké hůlky a líčených střevíců, které zakopal u stromu a tak měl učinit potom linii těch jeho následníků, jak půjdou po sobě. No a podle legendy, tak měl těch synů 7 a my si teďka řekneme, jak se každý jmenoval a něco trošičku k němu, protože si myslím, že je to docela zajímavý a málo kdo z nás se to mohl dozvědět, protože trošičku tady ty počátky se samozřejmě vyučují, jak ve školách. No, vůbec na prvním stupni to jsou taky ty pohádky vyloženě pro ty děti, aby si to nějak představili. Ale potom tady ty jeho synové, už o nich se nehovoří podle mě skoro nikde. No a teda objevují se jenom v Kosmově kronice a jako můžeme si jako doplnit trošku ten obrázek, co se dělo právě mezi Přemyslem a potom knížetem Bořivojem, který už je doložený historicky, který už opravdu existoval. No tak jako první byl Nezamysl. Byl to teda syn Přemysla Horáče a Libuše, ale to je asi jasný, je považován za pokračovatele právě přemyslovské vlády po jejich smrti. Jeho jméno má znamenat ten, kdo nemyslí, takže žije úplně v klidu bez starostí, měl klidnou vládu, mělo to symbolizovat právě poklid a řád, ne jako to, že by byl blbej. Jo, abychom řekli. Já jsem myslel, že právě, že jo. Ne. A právě to bylo, on vládl totiž v době míru, takže neměl vůbec žádný potřeby vlastně nějak moc myslet nad tím, co se bude dít. No a o něm nemáme žádnou konkrétní pověst, teda, kterou bychom si mohli říct. Dalším synem byl Mnáta, který jakoby mohlo to jméno pocházet z kořené mníti, takže myslet nebo usuzovat, takže nezamysl, a pak měli toho, který myslí a usuzuje, a ten měl právě symbolizovat rozvážnost a nějaké uvážlivé vládnutí. Protože v kronikách je uveden pouze jménem, tak bývá chápán jenom jako knížek, který úplně měl ty základní správní struktury v té zemi. Taky o něm nemáme moc nic, co se dál dočíst. Další je Vojen. A už to jméno tak napovídá, že to byl nějaký válečník. Měl teda bojovat a tradičně se mu prostě přisuzuje období válek a nějaké rozšiřování území. Mohl symbolicky představovat právě nutnost bránit mladé knížectví a v literatuře bývá zobrazován jako energetický a odvážný vládce. Čtvrtým jejich synem je Vnislav a jeho jméno má znamenat zase ten, kdo vnese slávu nebo přináší čest těm českým zemím. Mohlo být tedy o knížete, který upevnil prestiž českého rodu vůči okolí. Symbolicky představuje mírové období po válkách, takže právě potom Vojenovi, a má se navrátit český země se zpátky k pořádku. No, Křesomysl je 5. synem. A to znamená, že to jeho jméno, že jako ten, kdo zapaluje rozum, ten má nějakou jiskru mysli. A ten by mohl být vnímán jako vzdělaný nebo rozumný vládce. A podle některých pověstí se za jeho vlády rozvíjelo zemědělství a prostě řemesla. No, symbolizuje taky období rozvoje a prosperity. Předposlední je Neklan, který se neklaní, nebo je takový nepokořený. Píše se už o něm trošku něco víc, měl vládnout v době míru, ale musel čelit útokům cizinců, zejména
Vlastislavovi z Lučan, což byl právě podle pověsti nějaký bojovník. A jeho vojvůdce Tyr vedl právě bitvu u Turska a zvítězil. A ještě jednou má symbolizovat teda ten neklan nějaký mír, moudrost a vnitřní sílu. No a úplně poslední je právě Hostivít, který je poslední z těch jako mytických knížat. Je to právě otec Bořivoje I. A Bořivoj I. teda první historicky doložený vládce českých zemích. A jeho jméno jde vykládat jako hostům vítaný nebo pohostinný, ten Hostivít. A symbolicky představuje prostě otevření českého státu světu, takže prostě přechod mezi mýtickou a historickou dobou a jeho vláda bývá vnímána jako mezník mezi legendou a skutečností. Zovšní úplně tak popisování úplně jak sluníčkově, jako že všechno šlo úplně hladce. Tak on to celkově ten kosmos tak popisuje. Jako vem si, že od praotce Čecha tam nebyl žádný velký jako nějaký propadák v těch dějinách. Ale jako vem si, že... Až po toho Bořivoje. No, muselo docházet jakože k hladům a, no a to. To určitě. No a to už je od nás všechno dneska. Jsme si zhrnuli naše napůl mytologické a napůl možná skutečné panovníky, vznik českých zemí. A dejte nám prosím vědět, co si o tom myslíte vy. Nás by to taky zajímalo, ke kterým těm teoriím se přikládáte. Napište nám to do komentářů. Napište nám to. Tak jo, my se s váma loučíme zase na viděnou další epizody. Přesně tak. Příště můžeš prozradit, na co se naši posluchači můžou těšit. Příště se zase vrhneme na konspirační teorie, okultismus, mýtismus a UFO. A UFO. Takže těšíme se příště. Ahoj. Ahoj.